To už toto ne. To by stačilo. Co orgány? No to je nějaký podvod. Muzikantovi ještě. Ne, s takovou toto. A trošku Ochutnej to. odložte, tam pro nás. Já nevím, já si myslím, že pojedeme zpátky. Co mi dáš? Vodu můžeme pít a jinde. Jdem pryč. Já jsem dostal vodu. Vodu pijou žabičky. Takže... Jak kecá. Namaste, zajte stroj. A je z jihu? Teď, Pokračuj. já si dám rukavice. Stavění má je. Teď se ukáže, jestli tu díru dobře vykopali. To je první jakost. Tome, rukavice. Zvednou to, narovno. A my to Vaške, my to zvedneme tady na nožka. Hledaj prečo. Láďo, kolesi! Láďa! Láďa to je stikera. Tady bere tí Golštát. Ten největší padne. Ej, ale to nepřeřízne. To není ani poli. To není Když se stahuje strany, Máte tu šálu, to se nestahuje. Králíkovi dáš ruku. Jo, já! To je normální. Tak to už si radši nechoď oblíkat. To víš, že ne? To ještě musím odložit. Kubí, zamávej mi! A nestýď se! Takže v rámci bezpečnosti, že mám tak ochranné pásmo 15 metrů. Děcka, pryč. Tady jsou nějaké... Policajt, dáš tu pásmu.
Policajti, frajeři. Počkej. A kde je ten pán policista? Policista pije. Kdo tu vrtní bezpečák? Já mám ruské rukavice. Hoši, na to hrajete vy na jihu, my tady ne. Jako žádné ochranné pasma. Název víc teďka. To, co říká Orgán, už by se docela zdálo, že nejsme úplně kompatibilní. A my to vyřešíme. Laděj, co byl policisti. Co hají? Počkej. Dobré. A to jsem slyšel, tak vy přidáváte flašku, ale jako na to. Tady žádná flaška není. Oni to totiž nebudou zazovat. Počkej. Tady jako bude... Ale dostaňte se k díře. Vyrostou, že... Vlastní díře. Pojď, já bych vám pomohl. Pojď tady. Tak možná pojďte fakt tady na pěče. Zajít jim to nabídně, než to postaví. Aspoň za 10, když už nemají. Písničku. No, tak jsme neudělali. Ženi. Postavili. To jo. Kolor, to bude drahé, víš o tom? Kolda. A Majka stojí. Ty to usaď, my se budeme bavit. Tomi, je to na křivo. Co, my to vyrovnáme, neboj se. Když nemůže být českorobné, no. Tome máš to na křivo. Normálně, pane bakaláři, vy to jistíte. Kam to máte hodit? Kam? Ani. Mě zabije druhou, nemáš druhou? Doprava dolů.